My dear ladies and gentlemen, I'm very glad to meet you in a nice city and on this interesting conference. I come from Ústí nad Labem in the North Czech Republic. I have worked at university in a branch of finance and accounting, and I was interested in social economy, in cooperativeness, and in social enterprises about 20 years. So it is a very long time. I have make some research, some analysis, and cooperate with some research group in world. So now I'm pensioned. It is not very easy for me to go so back, invite research. So I will present here my researches which I have made before 4 years, and it is very similar or very, very, very connective to this problem which is seek to find here. This is a study about social cooperative, innovative form of social dialogue and partnership in the Czech Republic practice. And it is some examples to find them, how they work now. The history of Czech cooperativeness is very old, very long. It started at half of 18th century and was very flourished till the first half of 20th century. After Second War was a little restored, and but after 1990 the cooperativism was pushed down because the cooperativeness was pushed under the transformation process, which I think you know in your countries also the same. And but now we can see that cooperatives alive, and it is still attractive form for association and to make some economy work which bring social added value. And if I have a part in some study for German researchers, we have seen that in Czech Republic there are very many workers cooperative, very many cooperative which produced some services and so and so. So we can see that social economy is recognizable in the Czech Republic practice nowadays. So the cooperative historical coming through nationalization and transformation are still political underrated. Social enterprise, it is a more wide figure that shelter cooperative, some foundations and associations, so social enterprises is a more wide than social cooperative. In the time of equal, in the Czech Republic was some projects till 2007, and they are very integrated into new corporate. Sorry, my English is not so bad. I'm a little tired because not sleep across the night. Sorry. And now social cooperative as a legal form is introduced to the legal form within corporate code, which is used from the beginning of this year. But it is a very narrow legal form
which is going a little out from the cooperative's value and principles, because it is a tool for public policies on the field of employment. Social cooperative bodies are now under the tax law to be mostly for-profit bodies when the cooperative is under the corporate core. This form is set in corporate court, it is not only for profit but also not for profit goals. Now we can meet some examples. You can see some examples about social enterprise. And the first one is a non-member trade organization that is established by the Association on Handicapped People, which is a citizen association focused on employment of handicapped people with an assistance. It is an example of social firm. The second one, we can see the examples about services, which is put through the municipalities, which cooperate with cooperatives. And the first one is services of OSEXITY, and they serve municipalities, private firms, organizations, cooperatives, and personal bodies by common good services, waste disposal, and other services. Another one is AGER LTD, Brnové Veří, and they deliver property of management and maintenance of houses, of flats, residential and non-residential houses within private, personal, municipal, cooperative ownership and co-ownership, as well as bookkeeping and house cleaning maintenance. These firms are the cooperative economy, but not cooperatives. Then we can seek the view on a wide multisectoral connectivity of social enterprise, and we can see some very good example, which has been put also under the analysis of Visegrad project, which is here discussed now. It was the cooperative. The name is the First North Bohemian Cooperative of Disabused. Disabled person in Děčín. Cooperative was established in 2030 year, aiming to create job for handicapped people. It is very interesting because the initiative comes from a group of medicine doctors, which people was experienced in work with health handicapped person and groups. Now cooperative employ above 90% on handicapped people, included number of 5 members. In that way, COPS collaborate with Association of Health Handicapped Person in the Czech Republic, with the National Council of Health Handicapped Persons, with the Czech Ministry of Employment and Social Care, and with regional employment offices. Members' individual contribution fee is fined as a 10,000 Czech crowns. We will speak about this cooperative more in the other text. So, another view is a COP created for public and common good support, and it is an example when cooperate play their role in innovative multi-sector partnership and for public and common good support. The first example is cooperative Kluk Tušníky. It is an agricultural cooperative active in a basic agricultural industry. It is a cooperative which work on
what I mean, joint fields. It is not the farmers, but the work on the village, which is owned by the operator, this cooperative. And this cooperative used to support international air show held yearly at the airport in Lovnice nad Labem. Cooperative's non-distributed profit is the source of this sponsored event. It is very interesting, I think. Another example, there are temple cells in Čejkovice, binary cooperative, it is in South Moravia, and this co-op was founded in a very interesting way when the members of the cooperative was seek their knowledge around Europe in the West and in the East and applied it in his cooperative after. Co-op organizes periodical wine testing and many casters across the Czech Republic. It is the event for advertising the wines which are produced by the cooperative members, and the cooperative members, they are the farmers and also cooperatives in that part of South Moravia, and the bottled by cooperative enterprise. 10% of wine tasting and retail sale revenue is given to the relevant castles for the maintenance food. Another view we can see for co-ops support members' competitiveness. They are cooperatives which can associate the farmers, the craftsmen, small and petty enterprises, and also the personal bodies, and give them possibility to be good on a market, have a good position in market. The first one is a Brasica. It is a distributive cooperative in Lovosice in North Bohemia, and this Brasica is also the co-op which was put under Visegrad's project analysis. Já bych vás ráda seznámila s závěry výzkumu, který byl tedy samozřejmě dán naší kooperací v rámci projektu. Představila bych nejprve těch 6 šťastných družstev, které jsme zkoumali podrobněji, a potom určité obecné závěry. Pokud byste potom měli dotazy k dalším částem výzkumu, tak samozřejmě uvítáme. Těch 6 vybraných družstev, nebo těch 6 kategorií, se řídilo tím, co bylo dohodnuto v rámci projektu. Možná jedna malá poznámka, místo družstva finančního jsme zvolili bytové, bylo to tak proto, že finanční družstva, jak už jsem konec konců zmínila i včera, mají u nás velmi problematickou situaci a nyní ještě obtížnější, a bytové družstevnictví je stále v České republice poměrně široce zastoupeno. A ta družstva, která jsme zkoumali, byla zároveň i z různých regionů, takže samozřejmě na jednu stranu to poskytlo určitou ukázku těch regionálních rozdílností, ale také poněkud tady zkomplikovalo tu možnost srovnání. Takže já velmi stručně představím těch 6 družstev, a potom už těm závěru. Tak, jedno z těch družstev je Dub Pelhřimov. Jedná se o družstvo s celkem dlouhou tradicí, vzniklo v roce 1945. A vlastně ta jeho tradice je ještě dál, jak tady bylo uvedeno, tak ne vždy se kooperativní formy spolupráce přetvoří skutečně družstvo. To znamená potřeba to odlišování družstevních principů a družstva jako právní formy. Tak v současné době Dub má hned 3 sekce činnosti, je to jedna kovovýroba, manikury, pedikury, jednak je to také kožedělná výroba a nakonec taková zajímavost, ten třetí závod v rámci tohoto družstva je družstevní pivovar. Mám další pozitivní zprávu s tímto spojenou, protože ředitel tohoto družstva by mezi nás měl také zavítat a měl by sebou přivést pár vzorků.
DUB je členem Svazu českých a moravských výrobních družstev, byl vlastně i jedním z těch zakládajících členů. Je to družstvo, které je velmi dobře známo ve svém regionu na Vysočině, konec konců není divu, vzhledem k té tradici. A já možná přečtu poselství z vedení. My jsme se snažili v některých případech těch družstev, které se nám zdálo být důležité, mít i nějaký výrok vedení, který představuje přístup. A tady je to potřeba vzdělávání, nápadů, inovací, dovedností a zaujetí. Možná zdůraznila to slovo inovace, protože právě s tou inovativností někdy v tomto sektoru je to poněkud komplikovanější. O tom druhém družstvu už hovořila Magda. Je to družstvo severočeské zdravotních postižených. Toto družstvo je typickým sociálním podnikem. Je to družstvo, které bylo založeno lidmi s lékařským vzděláním a zároveň i odborníky na informační technologie, kteří chtěli pomoci lidem se zdravotním postižením. Je to tedy družstvo typický sociální podnik a je tak také vnímáno. Tohle je potřeba opět odlišit a my jsme na to narazili v tom výzkumu poměrně často, že ne vždy to, co je, dejme tomu de jure, sociální, je také tak kategorizováno a vnímáno svým okolím. Dalším družstvem bylo Prasika, odbytové družstvo zemědělské. V tomto případě se sdružili soukromí zemědělci, aby si pomohli pro v oblasti odbytu. Oni cítili značné ohrožení pro svou činnost, především tedy konkurencí domácího obra Agrofert. Družstvo Prasika je silně zapojeno v podpoře udržitelnosti místní ekonomiky a má silné lokální vazby. Nicméně ten okruh zákazníků je poměrně nízký a také povědomost o tomto družstvu zatím není tak velká. Dalším příkladem, horkým kandidátem na vzorové družstvo nebo na tu nejlepší case tady se stalo družstvo Konzum z Ústí nad Orlicí. Konzum je družstvo, které je největší v tom našem výběru z šesti typů a je zároveň nejstarší. Konzum byl založen v roce 1898. Slyšíte dobře. A překonal tím pádem mnoho různých režimů i právních úprav, takže má skutečně velmi silné a hluboké kořeny. Konzum má více než 4000 členů, kdo patří ke skutečně velkým, významným družstvům a provozuje více než 100 prodejen. Konzum je velmi silně zapojen do struktur, jak do koupu, tak i je v té střechové organizaci Dačr, o které pravda ale nemůžeme hovořit úplně pozitivně, a také do místní akční skupiny. Takže ta jeho lokální zakotvenost je i vzhledem k jeho činnosti logická. Cílem družstva je oficiálně lepší život pro komunitu členů a posilování regionálního uvědomění. Konzum je samozřejmě velmi populární, je nesmírně známý, jak z těch dotazníků vyplynulo, tak v širokém okolí je vnímán velmi silně a velmi pozitivně. Totéž platilo i pro představitele místních samospráv, kteří se také na výzkumu podíleli. A tady bych uvedla citát ředitele. Při zachování družstevních principů osilovat o dlouhodobě kladný hospodářský výsledek. Pouze dlouhodobě ziskové a stabilní družstvo může být svým členům prospěšné. Takže tady vidíme snahu o i tu finanční udržitelnost velmi, velmi významně. A poslední ta dvě družstva jsou menší, ale nicméně zajímavá. Je to zemědělské družstvo Chaloupky, Zašovice, což je
na Vysočině, je to družstvo velmi mladé, vzniklo v roce 2011 a zároveň malé, má pouze 6 družstevníků. Zpracovává mléko, vlastně tenhle ten rok bude prvním rokem, kdy bude mít celou kompletní rok činnosti uzavřen. A takovým prvním úspěchem tohoto malého družstva je, že získalo ocenění Vysočina regionální produkt, protože se pohybuje nebo je v prostředí malé obce, tak samozřejmě v té malé obci je vnímáno velmi, velmi pozitivně. Vlastně každý krok v té situaci, v jaké tam jsou, je vnímán jako podpora místního rozvoje. Nicméně není vnímáno jako nějaký jako sociální podnik. Vůbec to povědomí o sociálním podniku, o sociální ekonomice bylo, ukázal náš výzkum, poměrně velmi slabé, respektive představy těch jednotlivých dotazovaných o tom se hodně lišily. Záviselo to případ od případu, ale obecně bychom mohli říct, že družstvo jako kategorie nebylo vnímáno automaticky jako sociální podnik, pokud to právě nebylo třeba to družstvo zdravotně postižené. Tak posledním příkladem, nebo to je posledním dotazovaným družstvem, bylo právě bytové družstvo Borovany, o kterém by tady asi lépe pohovořil Jirka, ale já to s dovolením tady stručně shrnu. Byla to iniciativa, je vznikla z dola ze zájmu lidí bydlet a vytvořit tedy nějakou alternativu k obecní výstavbě. Družstvo je považováno za funkční, funguje, je zapojeno do místní komunity, nicméně není nějak šířeji známo v rámci Borovan, možná to ani není jeho účelem. V rámci těch dotazníků jsme se snažili občas vypíchnout něco zajímavého, něco, co nás zaujalo, kromě těch poselství, těch některých vybraných vedoucích představitelů družstev. Tak tady musím říct, že nás zaujalo, že někteří členové vedení se domnívají, že je velmi dobře, že mají předsedu, který je vůbec ochotný dělat to, co dělá, protože jinak by o tom nebyl příliš velký zájem vzít na sebe tu odpovědnost a věnovat se té práci. Myslím, že docela zajímavý moment. Když jsme se snažili o shrnutí těch našich poznatků, k čemu jsme zhruba tak došli. Znovu podotýkám, že jsme si byli vědomi toho, že srovnáváme různé regiony, to byl konec konců i záměr, ale i různé typy družstev, některé velmi mladé, některé naopak s dlouhou tradicí, takže jsme tento náš výzkum brali jako spíše první krok, první explorativní výzkum, na který potom může navázat další dlouhodobější práce. Nicméně určité společné rysy se nám ukázaly i tak. Já vezmu ty jednotlivé kategorie. Tak když jsme srovnávali postoje členů, tedy družstevníků, tak obecně můžeme říci, že družstevníci byli velmi dobře obeznámeni se svými právy uvnitř družstva, s možností tedy spolurozhodovat, včetně toho, že vysvětlovali, jakými způsoby se to děje. To, co se jim líbilo, nebo co si chválili, byla týmová spolupráce, seberealizace, ale také například doporučení, aby družstva byla zapojená do svazů, to znamená, aby se i více zapojovala do té spolupráce mezi jednotlivými družstvy. Jak to bylo u zaměstnanců? Ne každý družstevník je automaticky zaměstnanec. Možná ještě zdůraznila, například družstvo Dub má ale jasně uvedeno, že družstevník musí být zaměstnanec, ale není to úplně obvyklá právní formulace. Tak obecně zaměstnanci si chválí vlídné a slušné zacházení, větší jistotu práce a také samozřejmě ten podíl na rozhodování, který bych vlastně mohla shrnout do formulace berou mé návrhy vážně, jo, nejsem prostě brán jenom z pozice zaměstnance, mohu něco ovlivnit. U zákazníků
zase, byť se jednalo o velmi různé typy družstev, tak byly zde společné znaky, které se týkaly dobré dostupnosti výrobků, ale když jsme trošku více se zahrabali do toho, co to je ta kategorie dostupnost, tak ono to neznamenalo jenom jako blízkost, ale znamenalo to i známost, tradici, toto znám, toto je mi blízké, toto už kupovali, dělali moje rodiče. Takže ale ta kategorie byla podstatně komplikovanější, nebyla pouze teritoriální. Dále zákazníci uváděli dobrou cenu, přátelské vztahy, to je právě ta rodina, či ta komunitní vazba. Co se týkalo místních obyvatel, to byla jedna z těch kategorií výzkumu, tak mezi nejznámější družstva patřila asi logicky ta dvě s velmi tedy silnou tradicí, jedna Konzum samozřejmě, to je skutečně družstvo, které je prostě v tom svém regionu severovýchodním velmi dobře známo, a také právě Drupel Řimov. Ty argumenty byly jasné, dlouhodobá působnost a velmi silná tradice. U těch členů místní samosprávy, když jsme se ptali, ať už to byly starostové, místostarostové nebo členové zastupitelstev, tak tam ty výsledky byly poměrně různorodé. To chápání sociálního podniku bylo silnější než u těch předchozích kategorií, ale řekněme, že to družstvo samotné nebylo vnímáno jako ve většině případů ty Konzum, ale obecně to družstvo nebo družstevní hnutí nebylo vnímáno jako nějaký zásadní aktér zaměstnanosti. Spíše se obecně zdůrazňovalo, aby byla práce, aby byla pracovní místa a aby kvalifikovaná pracovní síla neutíkala pryč. Jak už jsem říkala, ta povědomost o sociálním podniku byla v této kategorii největší. Zastupitelé, starostové byli schopni dát konkrétní příklady sociálních podniků ze svého regionu, dost často se i skutečně trefili. Ono to taky má samozřejmě návaznost na nějakou podpůrnou dotační politiku. Nicméně je tam zkrátka to vnímání družstev jako sociálních podniků záviselo případ na případy a nebylo rozhodně plošné. A otázka je samozřejmě, jestli by mělo být. Když bychom shrnuli ty příklady, které jsme se snažili tedy zanalyzovat, které jsme samozřejmě vnímali v kontextu družstevního hnutí v České republice, a myslím, že všech těch šest družstev je možno považovat za úspěšná, ať už tedy z hlediska naplnění svého účelu, anebo naopak z hlediska třeba velké členské základy, tak nám z toho vyšly takové dva motivy, které jsou, myslím, docela klíčové i pro pochopení možná budoucího vývoje, třeba i té podpory. Ta první kategorie byla družstva, která mají dlouhou tradici, ať už to je ten Konzum více než 100 let, nebo i ten Drupel Řimov, jsou pevně zakotvená v tom svém prostředí a podařilo se jim překonat tedy i řadu těch zvratů, tak nejde ani tolik o ty politické zvraty, ale samozřejmě i o to právní postavení, právě tím důrazem na tu místní ukotvenost. To je jeden typ. A ten druhý, když se podíváme spíše na ty novější družstva, a my jsme tam měli takové zástupce, tak to byla družstva, která reagovala na určitou silnou potřebu, která nemohla být naplněna jinak, nebo by bylo obtížné ji naplnit jinými způsoby, anebo přímo na existenční ohrožení. No, to je třeba ta brasika, to znamená ve chvíli, kdy se my, malí zemědělci, nespojíme, tak zkrátka dobře Agrofert nás úplně smete. A to si myslím, že je širší, obecnější charakteristika té české družstevní krajiny, na jedné straně družstva se silnou tradicí a na druhé straně to existenční ohrožení,
to vnímání už nelze jinak, toto je ta poslední možnost, je podle mého názoru poměrně signifikantní a určitě nabízí možnost pro další výzkum a hlavně pro řekněme, kroky, které by mohly být učiněny v závislosti tedy na těchto zjištěních. Nebyla ta družstva, byla z různých regionů, ještě možná poslední poznámka, právě proto, že jsme si byli vědomi toho, o čem včera hovořil Jirka, že ten sociální kapitál je různý v různých místech a že je podstatně snazší najít možnosti kooperace v regionech, jako je třeba Vysočina, a že je to podstatně horší v regionech, které jsou vykořeněny ze své tradice, jako takový ten pás severozápadních Čech. Takže tolik asi k našemu výzkumu a ke stručnému představení těch 6 reprezentantů a máte dotazy, tak se těšíme. Díky.